Takže já vás vítám u 12. dílu mého gameplay z Warcraftu 3. A tento díl taky je přetočený stejně jako poslední jeden díl Minecraft Let's Play, protože jsem právě na jarních prázdninách, takže jdem pokračovat tam, kde jsme skončili, a klíč 3 měsíců. Takže zkusíme dát tuhle misi. Nějaká cutscéna. Ústí. Tak jsme právě prorazili elfí bránu. Teda první elfí bránu. Přes tuhle bránu jsi se dostal, vrahu, ale druhou už neprojdeš. Vnitřní bránu stříbrného měsíce lze otevřít jedině zvláštním klíčem. A ten ty nikdy nezískáš. Jen plýtváš časem, ženo. Neodvratnému neutečeš. Myslíš, že před tebou utíkám? Je vidět, že jsi ještě nikdy nebojoval proti elfům. Zatracená ženská. Musím najít způsob, jak se dostat před řeku. Takže musíme najít způsob, jak se dostat před řeku. Pozor. Mluv, hlupáku. Takže musíme najít asi nějaký... Vítej, rytíři smrti. Dávej si pozor. Máme nový. Tyhle? Ne, počkat, já tohle mi... Co to bylo? Co? Tohle, co? Shift 1. Shift 1. Tady mi nikdo poroučet nebude. To je 2. To je 3. Takže mám udělaný skupiny. Teďka to ještě střihnu a zkontroluji, jestli mám dost dobře nahlas mikrofon. Střih. No, dobrý, teďka si to jenom trošku stiším. Takže... No, tak dobrý. Dávej si pozor. A myslím, že... Týka, co máme vlastně za úkol, přesně. Zničit oltář, sebrat všechny 3 měsíční krystaly. Jeden oltář, jo, oltáře asi, takže... Co zase? A konečně. Jo, a jediná cesta vedla tady přes most, takže... Tudy. Tak se podíváme, co nás tady čeká. Tady je nějaká runa. Což znamená něco. To jsou nějaký dva malí zmetci. Mluv, hlupáku. To by šlo. Co zase? Luxus. Mluv, hlupáku. Takže zničíme jim tady tu farmičku trapnou. Protože proč ne? Samozřejmě je to pro jistotu, aby se nám tady potom někde neschovávali elfové. Nečekaně. Tak. Tady vidím něco modrýho, ale to je za vodou. Musíme asi tudy. Ježiš, já vlastně nejsem v Dotě dvojce, takže se nemůžu makrem na myši přesunout pohledem na hrdinu. Sakra. Ale, co je tady? Naše vojsko nemůže zaútočit na ta létající zvířata. Žádný strach. Podzemní ďáblové je dostanou na zem. Mluv, hlupáku! Konečně! Ne! Umřel mi nekromant. Dávej si pozor. Fuck. Tady mi nikdo poroučet nebude. Vaše řádky. Mluv, hlupáku! No tak tady bych to asi zakempil. Tady to dám stavět, tu nekropoli. A... Ale taky ještě tenhle důl. Tak, to jsme dobili, luxus, a jdeme dál. Tady necháme ty dělníky a půjdeme dál už jenom takhle.
Co nás tady čeká? Oh yeah! Tohle to si dám třeba pod pětku. Tohle to jsou vzducholodě, se kterými se můžeme přesouvat vzduchem. A dají se tady zakoupit i další. Tak a vylodíme se zase tady. A pozor, pozor, tam je věža. Tady mi nikdo poroučet nebude. Tak se počkáme, až přijdou, aby jsme s nima nebojovali u věže. Tak samozřejmě nejsme úplně blbí. Co zase? To by šlo. Tady mi nikdo poroučet nebude. Dávej si pozor. Konec. Dobrý, zachránili jsme nekromanta. Hlupáku, co zase? To by šlo. Dávej si pozor. Tak. A teďka tady za pomoci tohoto zničíme věž, aniž by nám cokoliv udělala. Což je dost dobrý způsob, protože ten katapult má větší dosah. Jo, dobrý, tak běžte těžit. Tady mi nikdo poroučet nebude. Aha, trot. Čarování. Dobrý. Aha. Vaše přání, pane. Dobrý, jak jsme zničili věž. Alika tady tohodle. Konečně. Dávej si pozor. Tady mi nikdo poroučet nebude. Tvá pole se stane legendou. Dávej si pozor. Mluv, hlupáku. Co zase? Dávej si pozor. To by šlo. Co zase? Mluv, hlupáku. A konečně. To by šlo. Co zase? Tady mi nikdo poroučet nebude. Konečně. Mrazivý smutek hladový. Čarování. Co zase? Možná nám asi pocípají částečně, ale s tím není takový problém. Mluv, hlupáku. Co zase? Dávej si pozor. Tady mi nikdo poroučet nebude. Takže už nám to docela umírá. Ale já myslím, že to zvládám ještě. Hlupáku. Tady mi nikdo poroučet nebude. Dobrý, zničili jsme to. Co zase? Tady mi nikdo poroučet nebude. Ty jo, tak už cípněte. Hlupáku. Co zase? A první oltář, hustí. Tak zničíme tady farmy a zatím jdeme budovat. Tak bude vykonat. Naše police jsou napadena. Co zase? A pozor, pozor, věž. Tak to zničíme zase povozem. Co zase? Tady mi nikdo poroučil. Odkáč cílí, hajzl. Tady. Můj život zamrzku. Jsou napadena. Můj dávej si pozor. Mluv, hlupáku. Dávej si pozor. Ne, zničili nám povoz. Hajzlové, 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 nesnáším vás. Tak, kas, tak si to zničíme sami. Už je to skoro mrtvý, jak to dáváme. Čarování dokončeno. Tak, a tohle už je v pohodě. Tady teda vysvíčíme postupně někoho novýho. Ne, počkej, nepotřebuju další, když tady ty vlastně. Dobrý, tady to je v pohodě. Dávej si pozor.
podřídím se vaší vůli. Taky pohřebiště tady někde uděláme. Tady nelze čarovat. Tady nelze čarovat. Můj osud mi nikdo poroučet. Si dáváme, tenhle první oltář. Čarování dokončeno. Tak a máme první krystal. Aby jsme měli klíč. Ježiš. Fuck. Fuck. Tady mě to ničí. Jsem fakt nečekal tohle. Tohle je docela problém, to je problém. Tak a rychle, ale tohle si fakt nedáváme. Doha je! Sakra! Takže tady si nějak dáme dohromady a já tady něco vycvičím takhle na obranu. Ty opravíš tohle a potřebujeme nějaký gůly hlavně na těžbu dřeva. A taky potřebujeme vybudovat jatka, ale nemáme dřevo, takže potřebujeme prvně natěžit něco. Takže se vrátíme sem do boje, ty jdeš tady těžit. Ty jdeš taky tady těžit. Ten další bude samozřejmě taky, teď to tady zničte. Tak, taky běž těžit. Tady na obranu teda nějaký tyhle ty něco. Už máme na jatk, co potřebujeme si mrtvých. Ježíš, to je strašně toho potřeba. Potřebujeme další ghouly. Jde to docela pomalu. No. Takže postupně to tady detailně zničíme takhle. A běž těžit. Ty mi nikdo poroučet nebude. Si tohle dodělejte. Tak a teďka tohle tu budovu zničit. Taky těžit. Máme málo dřeva, ale už ne, to by. A tady můžeme dát cvičit tohle upgradenu. Dobrý. Tak, zničíme to, i když to je pomalu bez toho povozu, ale zatím povoz nemám, musím tohle upgradenu pak postavit. Tam tu jatka a na tamto teprve můžu vlastně vycvičit. Budeš tady bránit, zikurat, jo, takže tady. No, tady už to je docela hardcore. Já zkusím takhle jako vylákat ho. Oh fuck! Tohle zvládnou. No tohle taky zvládnou v pohodě, tady mám tyhle ty obranné věže, takže no problém. Tak já ho takhle vlastně já nemůžu zavést, no to je jedno. Já myslím, že si ho dává celkem. Hele. Pojď ho zavést sem, frajere. A vidíš, tady ho se smrhne věž. A ty koho, tohle?
nikdo poroučet. Ježiš, dobrý, a tady jsme si to dali, takže žijem. To je opatrně zničím. Čarování dokončeno. Blub, hlupáku. Ještě další zikurat by to chtělo. Můj osud je spečet. Jak to je s tím? Dobrý, už se to dokončuje. A chtěl by to posilnit tuhle armádu teda. Tyhle budou teda furt bránit. Ale dobrý, dobrý, takže okamžitě postavit jatka. Takže dáme třeba, narveme je sem, takhle. A co se teď? No, otázka, protože tady vlastně nemůžeme zaútočit sami na ty věže, to je hrozně nebezpečný. Takže nezbývá nic než počkat, až se nám dělají jatka. Spáč se probudil. Tohle já dám jako CTRL 4 a to bude jako domácí obrana. Čarování. Dám těžit tady dolů, abyste zběžně neprokopali, aby nám to dělalo přirozenou obranu tady z té strany. Můžeme dát nějaký upgrade menší. Zdokonalení je hotovo. Tady máme takhle obranu. Ono společně s těma věžema je to docela dost silný. Teďka se nám dodělají jatka. A dělej. No. Hele, další věž duchů se nám někde udělala. Já zatím můžu tady cvičit guly pro Arthase. A už máme skoro tu jatka. Dělej. A tak, a vyvedeme si okamžitě pohostěl. Možná i radši dva. A ty jdeš k jedničce. Tak, takže tamhle přeletíš a přiřadíš se. Ten další taky. Máme výzkum v pohřebišti dokončený. Super, super, super. Tady ten další půjde už k té domoobraně asi. Jo, tyhle ty dva teda přesunu pomocí tohoto. Tak, je, už zase zikuraty došly. Takže dáme tady. Jo, ty nás zničili, takže pět převezeme. Dáme další upgrade nějaký. Jo, tady už máme další guly. Super, super, super. A teďka tady ten převezeme. A tady na to právě jsme tady připravili tuhle domoobranu, aby jsme tyhle bezvěrce zdemolovali. Luxus. Takže tohle funguje. Jo, teďka tohle přiřadíme semka. Oprav tuhle věž. Domoobrana zatím funguje skvěle. Ty děláme další povostěl. No a když tady mám povostěl, tak se seřadíme a zautočíme na ty věže. Ty jsi to už opravil, tak zase zales. Ty budeš ke 400. Pokud teda nevíte, o čem mluvím, 4 a tohle, to jsou čísla skupin. To už jsem to asi někdy říkal, to je vlastně, že tady mám, když dám CTRL a číslo nad písmenama, nějaký z těch čísel, tak potom mám zkratku, že když to zmáčknu, tak mi to automaticky označí tu skupinu. Když to zmáčknu dvakrát, tak mi to vycentruje obraz na tu skupinu, takže to docela dost důležitý urychlení hry, bez kterého třeba na internetu si ani nezahrajete, protože tam to letí fakt rychle a nemáte šanci bez toho. Tak, dělej, znič to.
A na tom pomůžu trochu. Počkej, ubírá mi vůbec něco? Nic nelítá z té věže. Jo, aha, už lítá, dobrý. Počkej, nic neubírá, se mi zdá. No, strašně málo. Jsem to v pohodě mohl zvládnout i bez toho povozu. Jo, ale neudělal se nám další povoz. Tak ho opět převezeme. Tak a vlastně tou vzducholodí ho můžeme takhle rychle dostat přímo sem. Takže tam doletíme. Dělej. Už bychom měli teda nějak hejbnout s postupem ve hře, protože zatím jsme tady tak jako dělali blbosti. A tady se nám, jo, dobrý, všechno, dobrý. Takže shift dvojka a myslím, že projdeme bránu. Oh. A v pohodě, v pohodě. A dobrý, zachránil jsem ghoula. Co zase? Teď mrazivý smutku. To by šlo. Tady mi nikdo poroučet nebude. Co zase? Tady nás dosa brutálně dostali. Tady mi nikdo poroučet nebude. Prolomili naši obranu. Co zase? Tvá bolest. Týpněte všichni. Oni na to zničili, jak sakra? Naše vojska jsou napadena. Dávej si pozor. Blub, blubáku. No, tak nám už tady... Co si nás podávaj? Už nám zase zničili tohle! Povostěl, když to nás docela brutálně dostali. Jsem nečekal. Blub, blubáku. Konečně. Dávej si pozor. To zničíme a musíme obnovit opět armádu, protože tohle jsme fakt nevychytali. Jsem je podcenil. Můj život za Nerzhul. Tady postavíme novou věž, protože nám ji zničili. Uděláme další povozy. Dobrý. Tady to si dáváme. Ještě tohle. To by šlo. Co zase? Tak, tady další farma. Ty farmy sice sami o sobě nic nedělají, ale poskytují jim suroviny nebo jakoby jídlo pro armádu, co už je docela podstatný. Takže když mají hodně farem, můžou mít velkou armádu, když mají málo farem, nemůžou mít armádu. Tohle to ubírá hrozně málo, takže se toho nemusím nějak zvlášť bát. No i když ty ghouly to docela masakruje. Dobrý, tady počkáme. Vítku a zničí to povoz. Ty, doleď sem. Dvojka to zvládne. Jo, ty tady, doleď sem. A tady ho vyloď. To je hrozný. Tak. Doleď zpátky. Přijdi se ke dvojce a znič další věže. A dělej. Tak další, tenhle nesmysl. Takže vyletíme s dalším povozem. Tak a máme tady už za dobrou základnu těch povozů.
Tak, luxus, ale teďka tu branu procházet asi nebudu. Ježíš, šmejdi. Lub, lupáku, teď mrazivý smutku, udeř, zakrále ličů. Konečně. Co zase? To by šlo. Ježíš, tady to je trafný. Poznáš nekonečné utrpení. Co zase? Takže zničíme všechno, co najdem. Tady mi nikdo poroučet nebude. Co zase? Blub, lupáku. Mrazivý smutek hladový. Tak a tady je další brána. Já si teďka spíš podívám tady, ne, nemůžu nahoru počkat a tady doprava taky nemůžu, aha, tak já se budu muset projít tady k další bráně. Jo, tak tam jsou zase jenom věže, tak to zničím povozem a to je rychlý. No, vidí jedna dole. A ježiš, proč tak blízko? Sakra. Dobrý. A drapný. No a zase mi tady vyrušili rodiče, takže nevím, o čem jsem mluvil. Tak, tady. Zkusím projít. Jo, ona ještě není tato věž hotová. Tak, dobrý. Takže, myslím, že jsme připraveni na průchod dalším tento nocem, bránou. Tady opravím věž. Dobrý. No, tak zkusíme to, já nevím, kam nás to hodí teda, no možná zkusíme prvně tu červenou. Ta si povede někam tady nahoru, bych typoval. Jo, a tady se ředím v hůli a potom je tam vzduch lodí dopravím. Dobrý. Tak to zkusíme. No, dobře. Co zase? Konečně. Já jenom jedem. Dobrý. A, Oh, fuck. Tak, tohle jsme nevychytali. Tohle jsme vůbec nevychytali. Sakra, sakra, sakra. Myslím, že budou potřeba. Do řiti. Tady mi nikdo poroučet nebude. Blub, lupáku. Co zase? Blub, lupáku. Dávej si pozor. No, ale to jsme nevychytali, to bylo vůbec bez šance. Dávej si pozor. Ha, a Vojku nám zničili. Oh, tak to je brutální selhání. Tady doděláme opět na jatkách totok. Já se asi zatím podívám, jak je to dlouhý, takže uvidíte miniaturní střih. Takže jsem zpět. Tady jsem se všiml, že na nás útočí vzducholoď zatím. A tady zničíme tohle. A tady to máme Kartasovi, ale video už je dost dlouhý, takže jsem se rozhodl, že tady utnu, uložím hru a příště budem v týhle misi pokračovat, protože to je hodně dlouhá mise. Takže tady Arthas asi se vrátí, nebo ještě přesunu tady tuhle armádu takhle. Takže všichni nasedněte. A doleďte sem. A
Tak a tady takhle bych to zakončil. Co zase? Mluv, hlupáku. Tak, takhle, dobrý. Takže tu co těžíme, budu muset obsadit další důl, protože to docela dochází. No a to je asi všechno pro tento díl, že příště budu pokračovat, prostě nechtěli jsme ani jednu misi, ale to je fakt dlouhá mise, nebo možná to je tím, že to dělám pomalu, ale každopádně jsme to prostě už nestihli. Takže příště budu pokračovat. A to je asi všechno, tak se mějte a nazdar.